Prostě musíš jít dveře, A nevím, ale jestli ho to, jestli ho nemohla oslabit fakt ta sůl. No jaký ne, tady, no. On tady prostě se kdy vole... lítal prostě. On prostě letí od tamtud a tam do baráku nějak, what the fuck? Ty vole, a teďka on tady lítá všude úplně. Nevíš ho? Mě se zdálo, jsem slyšel, what? Jak jsem dostal? No. Když byl venku. Já vím. On se prostě nějak teleportoval do vanu, vole. Ale pořád to bylo jsi... zajímavé. Já jsem jel, že pořád spíš děkuješ. Ty vole, zase. Ono to pokračuje. prostě prochází prý z mapy.